Kdo ještě nemáte v seznamu důležitých telefonních čísel číslo 722 422, měli byste si ho poznamenat, neboť na tomto čísle se dozvíte informace všeho druhu o našem městě či regionu. Jedná se totiž o telefon městského a regionálního informačního centra, které je součástí informačního střediska umístěného v hale Kralupského nádraží. Maric podává zájemcům informace o demografii našeho města, územním plánu, o správě města, jeho institucích, o podnicích, firmách, spolcích, organizacích působících na území města, o jeho historii, turistických zajímavostech, kulturních i sportovních akcích, o městské hromadné dopravě, o opravnách, lékařské a lékárenské službě, o zájmových sdruženích a podobně. Pane Košťáku, jaké služby v současné době poskytuje Městské a informační regionální centrum? Tak Městské a regionální informační centrum poskytuje především služby z regionu Kralupy, především teda z města Kralupy. Tyto služby se zaměřují jednak na informace z městského úřadu a organizací, které jsou s městským úřadem spojeny, jako jsou například technické služby, městský bytový podnik, kulturní a společenské středisko a tak dále. Tyto informace prakticky už v dnešní době jsou umístěny na internetu, čili kdo má internetovskou stránku, nebo kdo má internet, může si najít internetovskou stránku www.kralupsko.cz, kde tyto informace najde. A pokud někdo doma nemá internet? Pokud někdo doma nemá internet, tak se může zastavit v informačním centru na Kralupském nádraží, kde pracovnice informačního centra poskytnou veškeré tyto informace buď ústně, anebo v písemné formě, tím, že patřičné informace vytisknou na tiskárně, která je prostě technickým vybavením informačního centra. Poskytujete tyto informace zdarma nebo jsou placené? Většina, 90% informací, ty, které se poskytují ústně, jsou poskytovány naprosto zdarma. Pouze ten, kdo chce udělat si výtisk na tiskárně, zaplatí režijní výdaje, které jsou s tím spojené. Zde informace se předávají buď formou ústní, písemnou na disketě, anebo ty organizace, které mají internet, například KAS, tak už se předávají přímo pomocí internetu do informačního centra a pak se zveřejňují. Co se týče ostatních informací, tam bych trošičku apeloval hlavně na různé zájmové organizace, které pořádají nejrůznější akce a my se o nich bohužel nedozvíme, protože my se o nich třeba dozvíme až z plakátu, který ta organizace vyvěsí. Pokud tyto organizace mají zájem o svoji prezentaci a prezentaci svých akcí, ať se obrátí na informační centrum, stačí, když zavolají na náš telefon 722 422, sdělí patřičnou informaci pracovnice informačního centra a buď to bude stačit, toto telefonické sdělení, anebo se s tou pracovnicí domluví na předání nějakého rozsáhlejšího souboru informací, jak se to předá, kam se to dá, tomu všechno ta pracovnice sdělí. Mohou se na vás obracet také soukromé firmy, podnikatelé, kteří se chtějí zviditelnit? Samozřejmě tady nabízíme soukromým podnikatelům a firmám neplacenou inzerci, je to jednořádková inzerce, kdy teda ten podnikatel nebo ta firma je uvedena, jeho sídlo, jméno, sídlo, telefon, eventuálně ještě něco, co se tam vejde na ten inzerát, to je všechno prostě zdarma poskytováno. My jsme na základě toho, že jsme chtěli podnítit prostě větší informovanost veřejnosti o podnikatelských subjektech v Kralupech, tak jsme rozeslali asi na 600 dopisů jednotlivým podnikatelským subjektům. Bohužel teda se nám zatím vrátilo jenom asi 20 nebo 30 odpovědí. Ty, které se vrátily, jsou umístěny na internetu, ty, které nejsou, ty, které se nevrátily, samozřejmě ne, protože musíme mít souhlas toho patřičného subjektu podnikatelského. Tady bych chtěl říct, že nyní
Začínáme s další informační službou. Jsou to reklamy na velkoplošné obrazovce, která je v hale Kralupského nádraží. A v souvislosti s touto službou náš pracovník obchází jednotlivé podnikatele, jednotlivé podnikatelské subjekty a přímo s nimi sjednává buď placenou, anebo teda tu reklamu zdarma, kterou teda umístíme na tom internetu. Maric čerpá informace z vytvořených internetových stránek, které si mohou majitelé internetu také sami prolistovat na adrese www.kralupsko.cz. Databáze se neustále doplňuje dalšími údaji a aktualizuje. Postupně se tak naplňuje hlavní účel Maric, poskytovat občanům maximální informace o dění v našem regionu.